Kdo to uvaří? Já. Kdo s trochou štěstí sůl a pepř vaří, tomu se často z toho skvělá jídla daří. A bude to tak, jak si řek. Hlavní věc přece je výsledek. Když s jedem hadím, houby se svaří, snad se nám zase lidský těla získat zdaří. Jak bude chutnat tenhle tvůj lék? Hlavní věc zkrátka je výsledek. Čiky, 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 čik. Čiky, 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 čik. To ne. Tohle málo kdo snáší. Už dost! Nic není dost pro věc naši. Kdo s trochou štěstí sůl a pep svaří, tomu se často z toho skvělá jídla zdaří. Co kdyby princ nám pak sebou sek? Hlavní věc přece je výsledek. Já si myslím, že takové poč do kuli princ ještě ne. Taky se obávám. Co ten tu chce? Ochutnat, jestli to není otrávené. Hlavní věc zkrátka je výsledek. Čiky, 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 čik. Teď vrabčí vejce, jen by to chtělo. Co všecko dělat dá se, jen když má se tělo? Nač pak je blůza, v níž není vděk. Hlavní věc zkrátka je výsledek. Čiky, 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 čik. Čiky, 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 čik. Tak to zkus. Ale nech taky pro nás. Katrín! Kde jsi? Halo, Tady. Rozsvítit běž, však najdem tě jistě. kam se jen schovala? Vždyť stála na tom místě. Tak vylez ven, fuj to srdce lek. Hlavní věc, zkrátka je výsledek. Trochu moc modřidla.